Hezkou adventní neděli, milí muzikanti. Slíbili jsme, že si pro vás připravíme nějaké překvapení, protože tohle je poslední neděle, kterou vysíláme. Tak jsme si pro vás speciálně připravili stromeček. Tada! K Vánocům patří rolničky, hvězdičky, taky ovoce. Máme speciální štěrchací, banán, pomeranč, jablíčko a citron a taky jednu speciální hrací krabici, která se jmenuje kachon. Jdeme si zahrát Pásli ovce Valaši. Pásli ovce Valaši při betlémském salaši. Přejeme vám krásné a pohodové Vánoce, milí muzikanti, spoustu muziky a v novém roce hlavně hodně zdraví a lásky. Mějte se hezky, ahoj!